Že čau, rozhodl jsem se udělat ten ask, co jsem tam psal na ten ask. A vy jste mi nějak napsali nějaké ty otázky, tak na ně odpovím. A předem se omlouvám za kvalitu tohoto videa, jelikož je tma a máme divný světla. Takže jdeme na to. První jste mi napsali, co dostala na Vánoce maminka od tatínka. Takže řasenku, tu tušku na oči, nějaký make up, voňavku a to bylo asi všechno. Tak, co tady máme dál? Máš Skype, používáš ho? Mám Skype, používám ho. Používal jsem ho docela často, ale teď nejsou lidi na volání. Kdybyste někdo chtěl, tak se když tak o něj napište. Máš ve třídě někoho, kdo má něco dysgrafik, dyskalkulik. No, je nás tam docela dost. Většinou je to dyslektik, tři dyskalkulici. A abych pravdu řekl, já jsem dyslektik, takže je to na prdel se mnou. Děláš nějaký zimní sport nebo rád ležíš doma v teple? No, když je let a je parta, tak si dám zahrát hokej. To jakože je hodně. A no, většinou jsem spíš teda venku, no. Máš Snapchat, baví tě to? Mám Snap, občas teda mám, že mě to tam vůbec nebaví, ale někdy mám zase ty chvíle, že si chci se s každým snapovat, takže já o to si už tak taky napíšu, jestli chcete. Zkoušel si někdy mluvit do zapnutého větráku? Jo. To je strašná perda. Určitě ten, kdo to zkusil, tak slyšel. No, je to těsný. Nasněžilo u vás? Jo. Nedávno jsem tam dával video s tím sněžením. A pak den ta nesněžila, pak zase ten to další sněžilo docela dost a teď se tam docela drží. Je pod nulou, takže doufám, že si můžu letos ještě zaližovat, když pojedu pryč. Budeš na Valentína alone, nebo ne? To nevím. Takhle dopředu to fakt neřeknu. Držel jsi už někdy dietu? Ne. Já diety jen držím, že pak prasne, to přiznám. No, občas, když se připravuji na svátky, tak vynechám jedno žrádlo, což je moje asi čtvrtá svačina. Což je asi vynechání tří sušenek. Vidíš nějaký rozdíl mezi slovy lubím tě a milujem tě? Alebo jsou to tě jistá slova? To je to samé, podle mě. Krát jedno ve slovenštině, druhý v češtině. Takže jako nevím, jaký v tom mám mít rozdíl. Je nějaký zlozvyk, který jsi překonal? Aký zlozvyk? Zlozvyk. Myslím, že jsem žádný neměl. Ne, neměl. A tím jsem tady tím ten ASKO skončil. Díky za zhlédnutí a nějaký další nápady na videa. No, zase mám udělat nějaký ten ask, to už je na vás, napište mi, kdo mě má na Facebooku, na Face, na ten, jsem na YouTube, kdo má na asku, tak na ask, na Snap, na Skype, no, všude, kde mě můžete sehnat, takže čau.